Čau, já jsem Tadeáš a na EOT Akademii jsem vytvořil Hatchlo, chytrého asistenta líhňaře, který zachraňuje rybí životy. Zařízení monitoruje průtok vody a její teplotu na líhních. Tyhle údaje se následně odesílejí na server, kde se zpracovávají. Usnadňuje tak práci líhňařovi, který tyto hodnoty nemusí každodenně měřit a zapisovat, ale vidí rovnou hotové a vypočítané hodnoty. Průtok vody snímám pomocí kapacitních elektrod a její teplotu pomocí integrovaného teploměru. Takto pozbíraná data následně odesílám přes síť Narrowband IoT do serveru. Zařízení se efektivňuje práci líhňaře a zachraňuje rybí životy v nenedálých situacích. Možná byste se divili, ale takovýhle produkt na trhu ještě není. Projekt je nyní ve fázi testování druhé verze výrobku. Dalšími kroky je zlepšení kapacitních elektrod, přechod na neinvazivní metodu měření teploty a zlepšení uživatelského prostředí aplikace. EOT Akademie pro mě nebyly jenom nudné konzultace a opravování chyb, které mém projektu mentor našel. Bylo to o trávení času ve skupině stejně smýšlejících lidí, což mě neskutečně motivovalo. Chceš si vyrobit taky něco svého, co možná změní nebo ovlivní svět? Přijď na náš kroužek EOT Akademie, kde se naučíš, jak fungují senzory, jak se programují mikrokontrolery a nebo jak se navrhují či vyrábějí plošné spoje. Neváhej, dole v popisku videa najdeš registraci, začínáme v říjnu.